Už za chvilku nás čeká vydání Call of Duty Black Ops 6. No a to zároveň znamená, že nás čeká i zároveň konec téhle série zpátky do minulosti. Kde já se koukám na starší díly Call of Duty a tak nějak je hodnotím z dnešního pohledu. No a dneska se koukneme na jedno z nejvíc snad legendárních Call of Duty. A to Call of Duty Modern Warfare 2. No a jeden z důvodů, proč řeším v této sérii hudbu menu u všech vlastních dílů Call of Duty, tak je právě Modern Warfare 2 a její ikonická hudba menu. Tohleto je prostě tak strašně ikonický, že to není možný. Já se pokusím dneska hrát Team Deathmatch, protože za první to nic jiného nenajde, za druhý si myslím, že stejně si normálně nezahraju, protože jsem to zkoušel před chvilkou, napojil jsem se akorát do nějaký modovací lobby, kde furt běžel nuke a týpci tam byli nesmrtelný a tak podobně, takže odhaduju to, že stav té hry dneska už nebude úplně ideální. Ale uvidíme, třeba se mi podaří se napojit do normální hry, ale vypadá to, že ne, protože jsme měli hrát Rundown a hrajeme v favelu. OK, dobrý. Tak jo, je to teda nějaká random modovací lobby, kde teda očividně, když budete zabíjet, můžete si odemknout úplně všechno, takže pokud náhodou nemáte žádný level, tak teď si ho můžete v podstatě vymaxovat tady, že tady někdo má helikoptéru a úplně si nejsem jistý, tady ta jako lobby a ty hráči tady budou jako legit, nebo to je jenom modovací v tom smyslu, že prostě někdo tady zapnul neomezený všechno. Jo, a on tady je taky team kill, já už jsem tohleto hrál, jasný. On je to vlastně free for all, tohleto. Ono to je vlastně free for all. Takže v podstatě hrajeme takovej free for all v 12 lidech. Super. A v podstatě killstreaky zabíjí taky úplně všechny. Jo. No, tak tohleto je prosím pěkně aktuální stav Modern Warfare 2. Tak když už jsem si ten raketomet vytáhl, tak tě zabiju, nebo taky ne. Dobře, kam si uběhl? Tady, čus. Jo, takže máme tady prostě team kill. Takže týpka tady můžu zabít a v podstatě tím získávám i killstreaky, což jako je funny, no, celkem. Týpek tady kempí, nekempí. S brokovnicí ještě, hodně pěkný. Tak, ty umři, když jsem vůbec nic neviděl. V podstatě já nemám jako šanci najít jinou hru. Protože já i když budu chtít jako najít jinou hru, tak mi to stejně najde tuhle tu lobby. Schválně to můžeme jako vyzkoušet, ale hodně pochybuju, že tam bude nějaká změna jako v tom. Jo, takže prostě jako free for all, pokud někdo má rád, tak si ho může tady zahrát s tím, že polovinu týmu vlastně vidí úplně v pohodě. No, takže není to jako úplně ideální. No a vlastně, když se tak nějak teda budeme bavit o Modern Warfare 2, tak MW2 je vlastně zároveň první Call of Duty, který přinesl nuke. Jste si tady mohli dát prostě nějaký ukončovací killstreak. Takže Modern Warfare 2 vlastně byla úplně první, která tohoto přinesla. S tím, že jsem vlastně na toho počítal i killy vašima killstreakama, byl to vlastně killstreak, který jste si normálně mohli nastavit. Oproti dnešku, kdy to je v podstatě automaticky, víceméně. A jakmile dáte prostě 30 kg bez umrtí, tak dáte nuk. Martydom, jasně. Máš nějakou zbraň? Máš P90, tak to si půjčím. A já mám sentry gunu, to ani nevěděl, že mám. Dobrý. Dám Harrier. No to je vlastně úplně jedno, kam to dám, dám to třeba sem. Co mě poměrně i překvapilo, a to jsem vůbec netušil, že pokud si v Modern Warfare 2 chcete dát sentry gunu, tak si musíte hodit care package, abyste měli sentry gunu. Což mi přijde jako docela dost crazy, upřímně. Vůbec nepamatuju, že to takhle fungovalo. Ty umři, díky. Ty taky, díky. Tam nekempy, díky. Tak to dáme takhle sem, whatever, no to je úplně jedno. Jo, a tady máme toho týpka, co hostuje lobby. Nice. Nice. Škoda, jako mrzí mě to, že to je v takovém stavu. A ještě donedávno to takové jako hrozný nebylo. Donedávno jste si úplně v pohodě jako mohli zahrát. Bez toho, aniž byste jako měli cheatovací lobby nebo nějakou modovací lobby. Prostě úplně normálně jste si mohli zahrát. Nevím, jak to,
že se to stalo, ale všechny vlastně hry, které na Xboxu 360 lomeno na Xbox One lomeno na Xbox Series XS všem prostě zapnete, tak vypadají přesně takhle. Máte prostě nějakou modovací lobby, kde prostě běží neustále nuke a to popání všem fakt začíná trošku jako štvát. A jako neuděláte s tím vůbec nic, jako dobrý, tak dáte si killy, odemčete si všechno. No, já schválně zkusím to leavenout, schválně zkusíme vyhledat něco jiného. Terminal. Domination a očividně asi možná hrajeme opravdu na mapě Terminal. OK. Tak jo. Tak já si asi normálně zahraju. Tak to je hustý. Oh my god! Wow! OK, takže dá se najít očividně i jako normální hra. Že si normálně opravdu můžete zahrát normální mod, takže super. Asi teda nemůžete hrát Team Deathmatch, protože já pokaždý, co jsem to hrál a napojil do mě to do tý modovací lobby, tak jsem pokaždý zkoušel hrát Team Deathmatch z toho důvodu, jestli jsem myslel, že to na Domination nikoho nenajde. Ty umřej, ale tím to jako vypadá relativně jako normálně. Takže, jeden chlapec na holení. Ještě někdo má nějaký problém s holičem? Ty, tady máš Semtex. Odpal to naplno s limitovanou edicí Semtex Granát. Ne, měl bych furt spolný náčku, ale... To nějaký crazy tady. Granátomet, yes! Yes, yes! To mi vůbec nechybělo v týře. Vůbec. Tak, umři. Granátomet. Hej, prostě, proč najednou všichni hrajou s granátometem? Jako já chápu, že prostě, když vyšla Modern Warfare 2, tady ta, každý hrál s granátometem, protože to bylo mega OP. Ale stop it. Tak, já bych rád si dal nějaký killstreaky, když dovolíte. Tak mám aspoň tu blbou Sandraganu, kterou si musím hodit. Care package a vypadne mi určitě... Spadne na střechu. To úplně vidím. Jako vždycky tady na terminálu. What? Ex... Dobrý. Dobrý. Já to hodím prostě do okna. Spadne to na střechu. Chápu. No vlastně vůbec, ale... OK. A vlastně pokud se nepletu, tak Modern Warfare 2 jako první přinesla deathstreaky. Tím pádem, že pokud umřete víckrát po sobě, tak vám to dá nějaký perk. Jako když umřete víckrát po sobě bez zabití, tak vám to dá nějaký dočasný perk. A to je asi to jako snad nejhorší rozhodnutí ever, jako Call of Duty, dávat tam deathstreaky. Umři. No, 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 fuck, shit! Vážně? RPGčko, jako vážně? Umře víc, žádný granátomet nebude. Kašlu na vás, do toho rašovat tady jak za mladá. Kam běžíš? Pojď sem. Nikam neběžíš. Po kom ty střílíš? Po kom ty střílíš? Kam ty běžíš? Dozad? Dozad. Prostě dozad. Prostě RPGčko dozad, jakože... Pokud vás bojí záda, dejte si RPGčko dozad. Při bolesti zad, svalů nebo kloubů. Dejte si RPGčko dozad. Pro větší úlevu použijte. Prostě RPGčko dozad. Už není rok 2009. Aby lidi hráli s tím bullshitem. Prostě granátomet a raketomet. Let's go. A spamuješ to pořád dokola. A nebo ty spek hraje za sniperku, jak jen pítám vzadu. A prohráli jsme. Jak nečekané. Jak nečekané. Budu si na to dát tlumič? Měl bych mít možnost si na to dát tlumič. Redel to jenom máme, OK. A nebo se mám Grenade Launcher, byl taky jako největší bastard tady. Ten Cold Blooded Stopping Power Pro. Jako, takhle no, on, to Cold Blooded je super, že nejste vidět jako na mapě UAVčkem. Ale zase jako Stopping Power je tu docela dost jako klíčový perk. A jelikož na tom ACR-ku nemám tlumič, tak stejně Ghost je úplně zbytečný. Totálně. Zabereme to C-čko a budeme teda vzpomínáčku? OK, nebo taky ne? Ty umřej? Umřej, díky. Budeš se vzpomínal furt tady, nebo ne? Docela jako potřeboval vědět. Protože zatím ne, zatím budu náčku. Jako?
jsem rád, že jsem našel v úzovkách normální lobby, nebo normální lobby, kde nikdo nečítuje. Bohužel to úplně normální lobby není, protože můj tým jako je nenechá ani trošku vyběhnout ze spawnu. Naprosto vůbec. Oni tím pádem kepí jenom na svém spawnu. A jich tam 50 milionů. What? Prostě já nevím, proč jako, nechápu, že jako spawnkillovat chceme, dominovat je chceme, totálně všechno úplně rozsekat, já tomu rozumím. Ale do háje, bylo by daleko lepší nebíhat jim úplně jako po spawnech. A víte co, já už to asi úplně nestíhám, ale já aspoň vylezu tady nahoru, na střechu. Tam to já jako stihnu skočit. Nestihnu, ale já tam chci stihnout skočit ještě. A na C-čku by nikdo teď být nemusel, kdybych to měl dát. Pojď. Yes. Takže pěkně tudy. Jsem možná tady měl vylézt na začátku hry. Nelez nahoru, díky. Tak, takhle nápadně tudy. A tudy. Tak tady máš ten text. S náhodou mě hledal. To je prostě, proti kolika hrajem? Proti pěti. A nikdo tady není, prostě nikdo nevybíhá. Kdybyste jen aspoň z toho jednoho spawnu nechali trošku vyběhnout. Bylo by to dobrý. What? Tak tohle bylo sakra random. Tohle jako těžce nepobírám. Takže když to není cheaterská lobby, tak je to lobby plná dem***ů, kde všichni běhají s granátometem, s bazukou, nebo nedokážou udržet spawny, nebo je schválně prohazujou, nebo prostě nevím. Jako tím neříkám, že ta hra je špatná, to vůbec ne, nebo... Jako... Ani, ale... Prostě... Třeba tu hru si vůbec neužil. Úplně crazy, když si vezmete, že tady ta hra vyšla před 15 lety. Tak v podstatě jediný, co je dneska na té hře jako blbý, tak jsou ty mapy. Že většina těch map fakt jako není dobrá. Vlastně úplně ten samý příklad Modern Warfare 3, co teď vyšla, že jo, minulý rok, tak měla všechny mapy z téhletý Modern Warfare 2 a ty mapy jsou otřesný. Z většiny případů. No a jako třeba Favela je dobrá. Favela je v pohodě, ale jinak ty mapy jako nejsou moc dobrý. Fakt jako, že nejsou. Dobrý, tak já zkusím zabrat Ačko teda. Já hraju sám? Vypadá to zatím, že jo teda. No nic. Já budu prostě čekat na Ačko. Čus, čus. A čus. Pak si zalezu ještě tady. Já naštěstí nestavím za vybuchujícím autem, takže pohoda. Tak, predátorka akorát začíná být poměrně jako profláklej tady, takže já si tady jako nezápadně zalezu. Hodíme si Predator Missile. Na tebe, díky. Tebe zabijem, Harrier, nice one. Dáme to na Bčko. Tak jo, máš jen 3 vlajky, což jako je super. Vážně mi na sekundu se střeluje Harrier. Ten Ačku. Očividně jo, tady je hrozně blbě poznat, jestli zabírají vlajku nebo ne. No má se to jako tak trošku blikat, ale... Není to moc vidět, nebo spíš skoro vůbec. Dobrý lagy, hezky, tak očividně nehraju Call of Duty, ale Portal. Dobrý. No tak jo, tak já zkusím schválně, dáme si ještě teda znovu Team Deathmatch, už asi 5 minut hledám hru, tak schválně, Team Deathmatch, pojď mi, prosím, nemodovací lobby a hraju jí, let's go. To je ta samá lobby, co jsem hrál prvně,
Yes. Takže ty umři. Harrier, let's go, dáme to třeba sem, je to úplně jedno. Upa, popa, umři, díky. Já vlastně můžu zabít i svoje, takže vidím krásně úplně všechny, které potřebuju. Jako Chopper Gunner dává dobrý mordy. Ne, že ne, ale se střelují mi to tady. Že ty umři. Zvláštní ale je, že vlastně vám se počítají killy killstreakama jenom od určitého nějakého vysokého streaku. Já teď nevím přesně od jakého levelu to přesně je. Nebo od jakého killu to přesně je. Ale vlastně, když zabijíte vašima killstreakama, tak se nám to počítá dál. Ale asi musíte mít 5 a víc, tuším. Protože jsem teď dal několik killů prostě Chopper Gunnerem a nedalo mi to vůbec nic v podstatě. Zabiju tady aspoň konkašnem. Doufejme. Tak, chtěl by to asi double kill predátorkou. Možná se to povede, povede, nice one. Tak, Harrier, šoupneme sem třeba. Úplně jedno. Třebuju 2 kill, aby mi to dalo. Tak, 1 kill. Sekundárkou. To nedám, ani náhodou. No tak, Harrier, zabíjí někoho. Mě to hned střelí ten Harrier, že jo? Shit, nemám náboje. Ne. Ne, nemám náboje. Ale ten Chopper, nemám, on je vlastně za 3 kill od Harrieru. Dobrý. Tak ještě jednou teda. Čus. Co tady dělal? Na výletě, na výletě? Já se nejvíc bojím jako nepřátelského týmu, protože vůbec nevím, kde můžou být. Zároveň i mýho týmu, protože můžou být taky úplně všude a můžou mě zabít a já nejsem zvyklý střílet po svých, no. Takže je trošku pruser. A týpek je nahoře, že jo. Že to UMPčko má tak dobrý hipfire. Tak, potřebuji tvojí zbraň, jsi měl za zbraň? Pistolku, aha, dobrý. Jako ono tohleto, tady ta lobby, je fajn, pokud chcete hrát Modern Warfare 2 úplně první, a životě jste ji nehráli, tak aspoň nemusíte levelit nějakých 70 levelů a prostě máte všechno odemčený v podstatě během jedné hry. Tak v tom je to dobrý, jo, to neříkám nic. Ale pokud chcete jako normálně zahrát, tak je to trošku problémek prostě. What? Jsem byl daleko od toho. No každopádně mám nějakých 54 na 13. Můžu tady ještě zabít tohle, downu tohle. Dozad mi půjdeš ty a umřeš, nice one. A ty taky. Zdejte mi vaše zbraně a nechte mě bejt. Díky moc. Tak. Predátorka, nice. Šestý kill, nice. Každopádně tohleto je stav. Modern Warfare 2 po nějakých 15 letech. Je úplně crazy, že ta hra vyšla před 15 lety. A jak jste sami mohli vidět, nedá se moc už dneska bohužel hrát. Pokud chcete zahrát opravdu Modern Warfare 2 nebo minimálně nejbližší zážitek Modern Warfare 2, je Modern Warfare 2 remaster na počítači. Jelikož se jedná o remaster Modern Warfare 2, tak ta hra není ani nějak extra náročná, ale že nepotřebujete nějak extra výkonný počítač, abyste se ten remaster zahráli. Když tak na tady ten remaster jsem dělal i video, který budete mít v popisku tohle videa. Takže tam bych spíš doporučil si tohle zahrát, než abyste se vraceli k starým opravdu původním Modern Warfare 2, i když jsou fajn a občas najdete normální lobby. Jak jste v tomto videu mohli vidět, spíš najdete nějakou takovou modovací, expící lobby, kde jako jo, zahrajete si, ale prostě to není ono. Není to takový ten pravý Modern Warfare 2 zážitek jako před x lety, což je za mě obrovská škoda. Doufejme, že s tím Microsoft ještě něco udělá a že tohoto třeba nějakým způsobem opraví. Tuhle chvilku MW2 je bohužel nehratelná, víceméně.
Teda pokud si nedáte domination, tak ale musíte zase doufat, že vám to nejde trošku nějakou normální lobby. No prostě jste viděli ve videu. Tak jo, já moc vám poděkuji za sledování, jste naprosto boží. Mějte se krásně a zatím čus.